Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Ivan Král. Dobře, se podívejte na pana Ivana Krále, jednoho z našich mála světových hudebníků, který dosáhl opravdu světové kariéry s předními muzikanty světa ve Spojených státech. Děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste přišel. Ctí, já jsem na vás díval přes internet v Americe. Pro mě zase ctí, že jste přišel. Velkou ctí a moc mě těší. Děkuji. Já jsem totiž mluvil s někým jiným, z jiné firmy tady asi před 16 lety a navrhl jsem, že by se mělo něco takového dělat tady v Čechách a on jako se na mě ten člověk díval, nerozuměl tomu. Asi nebyl správný čas. Asi nebyl správný. Ale vy jste přijel, vy tady máte teď koncertní turné. Ano, já jsem vás chtěl pozvat, tady bych vám chtěl dát lísky do Roxy. To jste hodné. Prosím, ráno se stalo 3. 3. tak když budete mít. Ano, to mě moc těší. Takže to bude v Roxy, ale vy pak hrajete ještě v Trutnově, nebo kde? V Trutnově hraju 2. května. 2. května. A proč tak málo? Vy máte jenom 3 koncerty, nebo co? No, ono je to tak, když se hraje, jako minulý rok jsem hrál jeden koncert v Sázava festivalu, takže oni si to drží tak, aby tam měli ten jeden koncert a už nemůžete hrát někde jinde, protože by ty lidi přecházeli a tak. Jo, takhle, aby nepřecházeli. A tady máte dárek, co vám přines. To jsem natáčel jako 27-letý kluk v New Yorku, když jsem nevěděl, jestli tam zůstanu, anebo budu muset padat zpátky do Čech. A to jsem dělal jenom pro svý kamarády a chtěl jsem se asi tady vytahovat potom v Praze, jak to vlastně v tom New Yorku vypadá. A co je zvláštního, že ti to lidé nebyli hvězdy, nikdo nebyl nic, jako Patti Smithová, Blondie, Talking Heads a různí druzí Ramoni. A nějak něco se stalo a byli pak s nich hvězdy, udělali disky, tak no, to ale je ten základ. No, děkuju moc krát, je krásný, vy jste to nějak remasteroval teďko, že jo, nebo teďko něco? Je to remasterovaný a to je ten úplně základní film, ale aha, já pracuji právě s přítelkyní Cindy Hudsonovou na tom, že uděláme lepší dokument kolem toho, jaký to byly vlastně strasti imigranta z Čech, než se dostal do takové pozice, aby si vybíral jako a kdo je kde v New Yorku, aby se naučil ten jazyk správně. No, to mi trošku řekněte, protože tohle to, já si to vůbec nevím představit ani ve snu. Umím si představit, že bych tam zoufale pobíhal přesně s tím pocitem, že když neuspěju, že se budu muset vrátit. Ale třeba první den, řekněte mě první den. První den byl jako, my jsme tam přijeli, měli jsme měsíc. A rok ještě? A rok 1966. 66. A byli jsme, museli jsme tady zůstat s bráchou, protože rodiče tam byli, otec byl překladatelem pro OSN. A aby jsme nezdrhli, tak jsme prostě rodiče nás tady nechali s bráchou. Ano. Potom v roce 66 bylo nám umožněno přijet do New Yorku na měsíc, vidět rodiče. No a ten první den, poprvé v letadle, nějakým Tupolevem, jo, jsme přistáli v Paříži. Což je první úspěch u Tupoleva. No Tupolev to, ano. Připadalo mi to jako, kdybych byl v ponorce, vážně. Já jsem byl dosti zklamaný, protože jsem viděl ty západní aerolinky. A pak jsme sedli v Paříži do Air France a říkali, tak to je ono. Už to jede. No a pak po 7 hodinách přistanete v New Yorku, obrovský vedro. Táta se mě vezvedne s bráchou a já se dívám jenom na dálnice, takhle dozadu si sednu a vidím ty dálnice a ty mrakodrapy, jo. Táta nás zaveze domů a dá nám orange juice a spousty jídla, všechno je čistý, bílý a říká, tak zůstanete tady chlapci, Ivane, Pavle, budete studovat angličtinu, půjdete na vysokou školu. A co já jsem blbeček udělal? Protože jsem měl tady v Praze kapelu, která se jmenovala Saze a já jsem dělal předskokany olympiku, tak jsem si myslel, jsem na hit parádě, jo, Jiřího Černýho. Tak jsem se rozbrečel a chtěl jsem domů. Že ztratíte pořadí za ty roky. No, že prostě už to nedoženu a že je konec prostě, já jsem byl tak. Čili tatínek to řekne první den? První den a tím to šlo. A no tak, dobře, a teďko teda jako, Co tam? Že? Byli, tak kolik vám bylo let tehdy? Bylo mi 18 let. 18 let. A já jsem neuměl slovo anglicky, já jsem se učil francouzštinu tady ještě v Praze, v Bráníku. A
A vystudoval jsem taky francouzský jazyk taky na škole, ale byly zásadní věc byla naučit se anglicky první. Ano, ano. Takže jsem bral 3 kurzy na jedno angličtině, abych se vůbec dostal na ano. univerzitu. No a univerzitu jsem ukončil po 3 letech, ne po 4. Aha. A vrátil jsem se do New Yorku a uměl jsem najednou nejlíp anglicky z celé rodiny, což mi tatínek taky říkal. A teďko ten New York, to byl blázinec, tam jsem se vždycky ztrácel. A ale celou tu dobu jste hrál si jako pro sebe? Hrál jsem jako, vždycky jsem dal kapelu dohromady a hráli jsme jako cover verze různých od Hendrice a Blues a to. Ale jakmile jsem dokončil školu, tak jsem hledal zaměstnání. Samozřejmě jsem nemohl být učitelem, nikdo nechtěl učitele. Tak jsem pumpoval benzín asi pár měsíců. A píděl jsem se po zaměstnání skrz New York Times a zavolám do jedné kanceláře, tam chtěli takovou kancelářskou krysu, jak se říká, a zvedli telefon, já tam přijdu a zlatý desky, platinový desky, když jste vešli. A já jsem se ocitl v království Beatles, já jsem dělal 2,5 roku pro Beatles a dělali jsme koncerty s George Harrisonem, takže jsem byl jako kluk. Jak se to stalo, že jsem měl tady andílka někde? Na tom. No to jste měl teda, andílka, to bylo ohromný štěstí, že jo? Jako, že jste se dostal do takového místa. To bylo nečekaná. No a potom takový ten váš kariérní skok, jako... No já jsem měl 2,9 do 5 normální zaměstnaní, což většina hudebníků na Manhattanu neměla. Ty byli takový povaliči a kouřili a chlastali. A tak jsem... Teď už to tak není? Je to... Jo, zaplať pámbu. Že aspoň něco drží. Ale co se mi stalo, musel jsem dostat pár kopanců od Ameriky a tím způsobem, že pořád jsem si myslel, že jsme takový romantici a že známe klasiku a Smetanu, Dvořáka, my ty melodie a to. A tak jsem si říkal, no tak udělám český stony, jo, budeme vypadat hezky, ale hrát jsme neuměli. Takže mi řekli, kolikrát chlapečku, tak to zabal, jo, ať jde domů. A já jsem se kolikrát rozbrečel, ale to byly takový ty správní jako kopance. Jako na koncertě vám to řekli někdo? Ne, ve studiu. Ve studiu, že jste něco. No, vyšel producent a říkal tak, hoši, co to je, prosím vás, jděte do háje, stony už tady máme. A co jste vyříkal? Ještě bych si vám zahrál tohle, ne. Jste šel rovnou. Já jsem si to nechal říct a říkal jsem tak, Ivane, zařaď se do řady a poslouchej, jak se to vlastně dělá, jak si ty 2 akordy, ty bluesový dělá. Tak jsem hledal, pak jsem našel Blondie po klubech, po práci a... No, abyste hrál s Blondie. Prosím vás, dejte mi takovou přehlídku těch slavných, ne, že byste se vy vytahoval, ale abych já si užil. Ale tak takových lidí tady člověk má... Ne, počkejte, ale Blondie, Patti Smith, to se všechno ví, Iggy Pop, ale takový ještě, co nevím, třeba... No, že jsme jamovali třeba takový Mick Ronson z Davida Bowieho, s Bowiem jsme tady dělali předskokana. Ano, jste tady byl s ním. Já jsem potkal lidi, který jako jsem si o nich sněl. No dejte jména nějaký, ať si užijeme trošku. No ať si užijeme. No John Lennon. Ježišmarja. Kde jste se s ním potkal? No já dělám sekretářky zmizely v kanclu u Beatlu. A najednou ještě Lennon. A 3 telefony zvoněj. No. A najednou mi řík, někdo přeskočí přes to a je to Lennon. No. Co tady děláš? Tak mi listuje to. A já jsem se... Prostě jak... A co jste mu říkal? Řekl, co lítáš, že tady poskakuješ? A tak se na mě dělal takový ten ksicht, jako to. Jo. A nebo mi zavolá někdo a říká, to je John. A říká, no, který John? John, já znám. John the Beatle. No a Ježiš. Tak to prostě, to byly šoky. Nebo Dylan a být ve výtahu s Dylanem, který děláme s ním koncert. Kdo byl ve výtahu, vy nebo Dylan? Ale a to tak, bylo tím místem taky? No, tak bylo taky? To místem, protože George Harrison tenkrát dělal benefiční koncert pro Indii, pro Bangladesh. On se zamiloval pak Indii, že? No jistě, protože pravý Shankara. A s Harrisonem jste se taky znali teda, jo? Já jsem se styděl s ním. To bych se styděl asi taky, no. A jste mu říkal George jako? Ne, pane Harrison, no. Jistě. A on vám říkal pane král? Ne, on to je nějaký poskok, tak mu jo. No ale tak najednou jste byl v podstatě, dá se říct, opravdu v první lize, že jo? A taky... Ani bych to říkal plný rik, ale já jsem chtěl třeba být basákem u Stonu. Taky není špatný, i to bych nebo... Že bych tam zadu a na ty holky, ale to ani na 300 000 holek, ahoj.
4 struny. To nebylo o holkách, já jsem ne, se na například... Ne, to já jenom tak zblbnul tady. Ne, to musím vysvětlit, já jsem se tady zařídil, nebo jsem se dal, chtěl založit kapelu, abych se od holek nebyl, jo, protože já jsem se bál holek, jako puberťák. Počkejte, vy jste si zakaral kapelu, abyste byl od holek? No, fakt. Abych měl svoje něco. Jste unikátní případ. Ne, já jsem tomu nerozuměl. Já jsem si myslel, když políbíte holku, no, takže bude těhotná. Stane se to někdy. Ne, vážně. Ale někdy se to stane. Na druhou stranu, já bych hrál, až by se mě kouřilo jenom kvůli holkám. Tak ale já věděl, že teda to těhotenství ze samotného polibku tak nehrozí. Ne, ale ne. Jako většina chlapů má tu motivaci v tomhle získat často ten úspěch u žen, protože... Ta motivace, víte, mě šíleně bavilo, jak to ten Ježek psal třeba, jo, ty skladby, jak se to píše, písničky jsem si prostě psal ve škole. No ale zajímavý takovej rocker a takhle plachej. Ne, mě po to fakt nešlo, jako... Ne, dobře, no ale tak... Já jsem nechtěl... S tou muzikou, že? I když vy máte takovou jemnou muziku někdy, takovou krásnou. Mě zajímaly spíš... Ale jako... vypadá jako milostná právě taková někdy. No to je ta skladba. To samozřejmě, to je vždycky boženský. No tak vidíte. Hlavně ty jediný, s kterou jsem teď. Ne, to chápu. Ale že jste... Ale já jsem dospěl, takže... Jo. Taky se mi to stalo. Ale počkejte, takže najednou byly Blondy a Patti, a nejdelší období bylo s Patti Smith? Patti Smith bylo 5 let, no. Pět let. Pak byl Iggy Pop a s Iggy Popem... Ten Iggy Pop je takový divočejší trošku, ne? S tím jsem... Já přijdu domů z práce od Beatláku, jo? Tam trošku dolů. No to je krásný, povídejte. Ne, to bylo fajn. A přijdu, otevřu obývák, kluci z mý kapely Zhulený, zase Mejdan, a tam je uprostřed takový blondiák, nahej, a dělá jogu, jo? A tak jdu a říkám si, kluci, tak o co jde? Kdo to je? Tak kluk se zvedne. Hi, I'm Iggy Pop. Já budu produkovat vaši desku. Já říkám, že OK, samozřejmě, zase někde Zhulený. Ale pozvali mě na koncert a od té doby, já jsem se ho natočil dokonce na osmičku a jsme byli přátelé. A když jsem hrál s Patti Smithovou, tak on byl úplně mimo a vždycky říkal, já s tímhle klukem chci hrát a chci ho do kapely a tady máš smlouvu a tak. A my jsme se nedostali k sobě až po rozpadu Patti Smith, jo, v tom 72. No a natočili jsme pak 2 desky spolu, ale já ho měl tak rád, že... jsem nechtěl, aby mi zemřel. A to už bylo fakt něco. Tak jsem říkal, hele, už nemůžu. Nemůžu tě vidět, jak se jako... To. Ničíš. Ale bylo to bezva, jako období. A jsme kámoši, jsem ho viděl před 4 dny v Michiganu. Hrát ze Stooges. No pozor, oni někdy tyhle typy tak vypadají a oni přežijou ty růžolící potom. Někdo to může zvládnout, někdo, no, někdo já, tak je, to byl konec. Někdo kýpí zdravím a najednou... je po něm a ten je nemocný 110 let. To se někdy stává. No se to vleče a takový potíže má a všichni říkají, on na tom není dobře. Kolik mu je? 107. Ale řekněte mi, co je takovej největší náraz? Když jste v té době to bylo jinak asi než dneska s muzikou, že jo? No, je to jiný, ano. Ale co byl takový největší náraz pracovně třeba s tou muzikou? Tak tady jste byl v hitparádě, tady už jste jako se dostal v Československu, když si dostal to, najednou jste přišel do Ameriky začít znova. Bylo tam něco úplně jinak s muzikou a s tím chtít produkovat? Co myslíte jako náraz? Než tam bylo něco jinak hodně? Proti... Když nejste schopný být, mít to v sobě v ten moment, když se ta škvíra otevře, jo, tak je tam 10 dalších. Jo. Když ta vaše kapela není originální, tam 10 dalších. Ano. A právě proto jsem si vybral třeba, ta holka byla krásná, ale to byly tenkrát tak šíleně líní lidi, jo, že jako, já jsem říkal, zkoušíme. Ale když jsem viděl Patti Smith, poezii, jamování, úplně mimo hudba, jsem říkal, to je originál. Jo. Jo, a to se říkal, to rok, dva. Ale vy jste musel mít vždycky taky trošku producentský talent. Ostatně tady jste produkovala úspěšně, že jo?
desky? Já jsem, mě se tady jako někdy jsem přišel do Česka, tak ten národ mě vzal do náručí. Hmm. To byl děsně příjemný pocit. To se tady tak každému nestane. To jako těch prvních 7-8 let bylo božský. No ale produkoval se teda dobře a úspěšně. Lucie za mnou přišla, Koller byl šíleně, mě bál, tak přišel v černých brýlích a s doutníkem a dal mi kazetu. Pak za mnou přišel Dan Barta s Alicí, to jsme dělali a postupně se nám to dařilo. Ale vy na to jste musel mít talenty v té Americe, ne? Trošku vytipovat si, co bude to. Ani ne, já vám musím říkat pravdu, že když mi přišla Lucie s písničkama a já opravdu dám na písničky, na žádný nějaký model nebo se vám představovat a ty písničky tam nebyly, já jsem mu to říkal a museli jsme na tom pracovat, ale zaplať pámu ty černý kočky, mokrý žáby, jako byly úspěšný. Velmi úspěšný. Pamatuju si, že jste se tam trošku zlobil kvůli disciplíně ve studiu, že jo? Že jste říkal, že tady je to takový volnější. A tak to byli rockeři, no, jako. No. S Davidem jsme pracovali jako skoro 24 hodin denně, ale tak postupně se to všechno dařilo. A oni si taky dali říct, jako když šli nějakou skladbu, že to není jako jenom popík, ale jako šťastný chlap, nebo sen. Přivedl jsem Lenku Dusolovou, aby dělala sen a ta firma Běloušek Mráz přišli za mnou a pane Král, pojďte sem a v Rudolfínům jsme byli a ta Lenka Dusilová musí jít pryč. To není Dusilová, to je Lucie. A já jsem říkal ne, jako to, tak já půjdu taky. Pak. No správně. Protože, no, jistě. Správně. Jako. A ten jako mě překvapila, že ta skladba byla tak úspěšná. No a je něco, co jak jste odmítal vždycky v té práci, nebo co vám bylo jako z hlediska muzikanta, myslím, nebo skladba? Mně se to stalo během produkce, třeba když jste producent a takhle to by to mělo být a něčemu už rozumíte. A zvláště mladí muzikanti vám říkají, pořád do toho lezou a to na takhle nechci a budem to dělat, tak si říkám, tak po třetí to řekněte a udělejte si to sami, tak odejdu. A to jsem udělal, no. Tak, jako. To už potom uděláte blbou věc, jako. No a váš soukromý život? Vy se stěhujete takhle rád, jsem koukal? Já už jsem se stěhoval tolikrát. Kolikrát jste se stěhoval? Nejmín 25krát. 25krát? No. Mm-hmm. To jsem se zeptal blbě. Podívejte, já jsem... Co jsem měl zeptat, kde jste chvíli vydržel? V New Yorku 16 let, v Seattleu 7 let, ale já jsem... Podívejte se, já vždycky... Ta Amerika je tak zajímavá s tím, že já ji nepoznám. Já už jsem tam tak dlouho, ale každý stát je jiný. Každý stát má svůj přízvuk. A je tam kouzlo určitý, nejenom krajiny, ale to není New York, jo? New York je jeden blázinec, ale... Georgia je úplně něco jiného, nebo Florida, nebo jako Michigan, taky něco. Sice je to peklo teďko v Detroitem, ale promiňte. A vy to berete jako součást toho poznávání? To máte rád? Protože ale dneska jako po těch letech jsem rád jako ze svojí přítelkyní doma. Jako nám to děláme a dá se tady. Cindy, čau. Hej. No, říká, že nerozumí, což mě těší. Ne, ona... To máte krásný, tady můžete říkat volní pravdu. Tady si můžete... A jak jste se poznali s Osendy? Měla firmu osvětlovací a já jsem hrál s Iggym a tak jsme se zamilovali, no, hned na první. A přestal jste se už bát? Čeho? Jo! Já nevím, zase asi to byla přemlouvací věc, že asi to bylo, to je ono a když to zmaříš tohle blbče, tak jo. Byla to ta škvíra v těch vztazích. Fakt. Ivan Král! Díky. Down. She's a butterfly,
Musíme takhle, já ne, nemám. Díky. Díky. Já takhle zpívat. To by bylo holek. Možná právě proto pán Bůh řekl, že ne.